že jsem rád, že přijeli a vážili tu cestu. Chrudim je město, ke kterému se váží naše rodinná tradice, neboť můj tchán pracoval v transportě v Brně a ta zase spolupracovala s tou Chrudimskou, takže tam byl dost často a o Chrudimi mi dost často vyprávěla. Já jsem tam taky dost často vystupoval, takže Chrudim pro mě není v žádném případě město cizí a jsem rád, že jsem dneska 300 diváků s Chrudimi přijal. Dámy a pánové, prosíme vás, abyste nezapomněli vypnout své mobilní telefony. Dovolujeme si vás upozornit, že v průběhu představení platí zákaz fotografování a pořizování audio nebo videozáznamu. Děkujeme vám za návštěvu.